jestli by se nemělo říkat něco aktuálního. No aktuálního, jak to myslíte? Míníte satirické šlehy, že by tady měli zavládnout? No právě dva intelektuální klauni by měli si pohazovat i neviditelným míčkem abstraktních představ, jak bývá v kritikách. Rozumím, rozumím. Břitká jejich satira by dopadala hlava nehlava. To by bylo báječný, kdyby to šlo. Ono je to těžký, víte, protože ona se opravdu obtížně dá mluvit, protože se nesmí mluvit, jak bych to řekl. Ono totiž se dá, totiž, jak, oni by lidi, totiž, jsou země tamhle, kdyby jsme mluvili o těch tam... To neříkejte, to neříkejte, to oni by mysleli, že to nejsou ty a brali by to na sebe zase ty druhý, víte, a z toho by byli v obtíže. No, oni jsou prostě země, kde se nesmí nic mluvit. Těch je moc, o těch mluvit nebudu, protože ta deska není tak veliká. A zase jsou země, kde se něco, to se musí přiznat, něco mluvit může. No a ty taky nemenujte, protože to by zase byli uraženi, říkali by, jak to u nás, že se smí mluvit, to ne. U nás taky nesmí nic říkat. U nás, dovolte, je pořádek, u nás nesmí nic. No, tak snad, aby jsme se utekli k podobenství, k Bibli. No, Bible, víte, já nevím. Bible je základ veškeré kultury, to je jednou zjištěný. No zase budou říkat, že si střílíme z kultury. No já vám povím, ono je lepší si střílet z kultury, než střílet do kultury. No tohle měl vidět starý Škoda, tak byla v Plzni obrovská tiskárna Biblí. No, ať si najde pan kapelník snad v Starým zákoně tu Samuelovu knihu. Ne, to tuším, Druhá kniha královská, nebo to už najdete, to pane kapelníku. To už najdete, pane kapelníku. No, prosím. Lidi na lidi jsou jako saně, člověk na člověka jako kat. Podívejte se na ně, musíte naříkat. Obrdo bytí mužíka mydlí, domnívaje se, že vyhraje. Klidně seďme na židli, čtěme Bibli, tam to všechno je. Samuelova kniha nám povídá, jak na žida přišla veliká bída. Jak ti bídní filištíni válku vec nebyli líní, až potkali Davida. David šel do války, volky nevolky, z velké dálky nesl bratrům homolky. Pochodu se cvičil v hodu, dal si pro strejčka příhodu, tři šutry do tobolky. Hej, hej, kam se valej, teď jsou malej. Takhle Goliáš ho provokuje, David slušně zalutuje. Když mu ale obr plivnul do očí, David se otočí, prachem zatočí. Když začínáš, no tak tu máš, byl si velký, já měl kuráž, a jakej byl Goliáš.